Tak, dneska probíhá zálet Blaníka. Záběr na pilota, uklidnění pilota. Pilot se uklidní. Vorně, mám zachyceno. Tak, já si to tady zachytím takhle. Hele, ale dej to ještě dál, tamhle do prostředka. Kdyby se nám to stáčilo, tam asi je auto. Ach, je. Jsou nervy, víte? Tak jaké jsou vaše pocity? Špatný. Špatný.